pak svět mě radosti chystá. A v kramflecích jsem si jistá. Když se na čan čan, když se na čan čan, když se na čan čan. Po drahých kobercích chodím ve špercích, to mi zkrátka sluší. Hosty přijímám, jen se zajímám, co pak už jít si dám. Tady máte frkačku, když je ten Silvestr, aby si neutrhla rodidlo, víš, aby tě nebolo v krku. Můžeš toho foukat, nikdo to neměl v hubě. A když si nebudeš foukat, tak ti vemu. Ahý! Ty chceš taky frkačku? No tak dobře, no tak. To jsem se nasral domů, že jsem nebyl ticho radši. To byla stačná Sandy, a propos, kdybyste to nevěděli, v tý padouce úžasný. A víte co, teďka, spíš si, ale proč jdeš zády, to je divný, co? Kurci, posloucháte, tak je to dobrý, tak to, když koukáte po holkách, tak to je úžasný. Teď už toho bylo hodně těch písniček, tak si už, že jo? Ne, to není jako konec, na to se vysereme. Tady budeme do rána pařit dneska, ale dáme si nějakou scénku. Co? Ty už budeš spát, vyčurat a spát půl noci. Ale pomočit, co se bude proto víc? Jo, pomodlit, aha. Takže budeme teď mít tady scénku, jak to vypadá, když jsou lidi do sebe zamilovaný už 30, 40, 50 let. Furt se mají rádi, i když to stojí za hovno, teda už to nestojí vůbec, ale je to hezký. Takže dámy a pánové, Miluška a vám ukážou, jak vypadá jejich vztah po letech. Ježiš, já to chtěl říct vtip, ale já nemůžu, ten je zprostý. Vy pak o mě říkáte, jsem prase, protože já... Ale já koukám, když se tady... Je vás tady hodně změn. Jo, den D, hodina H. Jak s ženskou nám to jako podrátí, jak to jako... Tak to jako...
uvázat, že prostě 20 let. A já to zkusím, a já to zkusím. Oba. Takže 609, 112, 567. Haló. No tak to ne, tohle. To dostanu sečivý žíly na průduškách z toho. Ale důvě mě mi říkají plaváte k řece. Jo, plaváte k řece. Jak vám mohu pomoci? No, já potřebuju to, tak stará odešla, že jo, znáte to. Já jsem tady s vám doma, nemám tady co, jako rukou mě to nebaví, už chápete. Tak jsem si jako říkal, že to jako půjdu, no. A jak vám říkají? No normálně Karla, ne? Haló? Promiňte, jsme tady nějak pokazili. Já jsem se bál, že jste trošku rozdrkočená tady. Ježiš, já jsem se ještě nadržen, nechápete to? Já jsem poprvé na Bulgárii. Jakže se jmenujete? Karla, mi říkej, normálně, ne? Jako doma, máma mi říká Karla. Ahoj, Kájo. Jahoj, Lucinko. Jak ti můžu pomoci? Jaké máš problémy? No, já nemám v podstatě žádný problémy, jenom tak jsem tady viděl nějakým času, když jsem to číslo, jak jsem říkal, že to jako zkusím, že jsem to nikdy takhle nedělal, že jo? Jasně, Kájo, doufám, že seš 100%. No tak to zas ne, to jako pro jo, tohleto. To jako já 100% vážně nejsem. Ne. Protože stará vystřelená chytle moje, že jako odešla. Tak jsem si říkal, že to zkusím takhle potrátit, že co, tak jako, že ona mi nedává vůbec, že jo, mi dáš ty určitě, že jo. No a dál, Kájo? No dál, no, dál, tak... Oni, čtyně, tady je fukek nebo pičince. To je strašný. To je hrozná rysterka. S tebou tohle místo. Jestliš někam, prosím tě, náhle to pomáš, kdy věděl, jak já můžu nic učil. To je fakt konec tohle. Za žlutý pyžamo, naškrobený v rozkroku, ale víte, co mě se na tom nejvíc líbí, že tam je Luška, opravdu jde, může se na to vysrát a nechávají to všechno odtahá, to je úžasný. No a dámy a pánové, scénka je za námi. A Honziku, co tam teď bude, prosím? Kdo to je? Nevím. Kdo jste připravený, holky? Ještě nikdo, prej, kdo jste připravený, hodně mi být naleštěný a víc na to můžu taky vysrat. Já jsem, ještě bych vám řekl jeden takovej, když už jsme byli u toho, u těch vztahů, tak jak ta Elžíka jde za Ilonu a říká, ty Ilono, co je to ta svatebná noc? A ta Ilona celá vyukrná říká, no prosím tě, to je to, když ti Dežo narve to, co má nejraději, tam kam čůráš. A kurva, to mi dá ty nový adidasky do dřezu. Takže taky úžasný. Dámy a pánové, další číslo já to nebudu představovat, prozrazovat, že koukám, že už se nudíte, tak hezky zaspívat. Jo, a propo, máte čas dneska po půlnoci? Jo! Tak kdo ne? Já ty budeš onanovat nebo co? To je úroveň zvonem na vany, bych poradil. Takže prosím vás, po půlnoci jsme tady všichni a já doufám, že budete s námi tancovat až do rána, protože my fakt se chceme bavit, my celý rok někde vítáme, tak jsme si mysleli, že bychom tenhle silu jsme trávili s váma. Takže buďte všichni připravení, nemožerte se, ať si nechováte jako prasata a uděláme si hezký večer, hezkýho Silvestra. Dámy a pánové, jedeme dál! I'm gonna take the seat.
se potopí a vynoří a říká: paní učitelko, co to máte mezi nohama? Ona mu říká: ty vole, co já moc budu vykládat? Říká: ale Pepíčku, to je taková opička, víš, to je pohoda. No a on se vynoří a zase viď, a teď Pepíček zvídavý říká: a kde má očička ta opička? Ona říká: očička, opička, to je debil. Tak se zase tak vynoří, ponoří a říká, ona mu říká: Pepíčku, víš, opička, ona spinká. No a Pepíček zvídavý se vynoří a říká: hovno spinká, chcípla, smrdí. Takže už i 7letí děti jsou takhle zvídavý, jo? Tak abyste si nemysleli, že tady bude problém s dětma, no, stěhovák. No pusto, já to zvládnu sám, no a jsem v prdeli. Tak, dámy a pánové, a teď, když rocker žije s popovou zpěvačkou, tak to vždycky stojí za hovno. Podívejte se třeba, teď někdo nenapadá, ale třeba na ty lidi ze showbiznisu. Takže nějak podobně, jak to vypadá v showbiznisu a jak ty lidi vypadají v civilu, uvidíte právě teď. Jedeme dál!